První improvizace dnešního večera spočívá v tom, že, nebo jmenuje se ta kategorie, se jmenuje poslední věta, spočívá v tom, že budou hrát tři dvojice, což nám krásně vychází. A vždycky věta, která bude poslední vyřčená v první dvojici, musí přejít do první věty v té druhé dvojici. Jsem to zvládl. Pochopili jste to? Čili poslední věta, která zazní u té první dvojice, přejde jako první věta k té druhé dvojici a zase v té poslední druhé dvojice ta poslední věta přejde k tři. Je to taky velmi jednoduché a docela zábavné. A já se vás ptám, v jakém prostředí ty tři dvojice budou hrát, takže pro tuhleto dvojici prostředí. Polepšovna. Polepšovna? Polepšovna. Betlém. Betlém. Díky, tady vánoční dvojice straně. A Bílo Rybníka. To je prostředí? Rybník. Jo, jasně. Rybník, kde probíhá Bílo. Takže polepšovna. Betlém. Betlém. Bílo Rybníka. Ten Rybník, kde ten Bílo probíhá. Pojďme, hráči to neviděli, pojďme zkusit jenom ten rybník potlesk. Rybníka, Betlém, polepšená. První dvojice začíná. Já vždy písknu, to bude signál, že to zopakuji poslední větu, a spolu začíná další dvojice. Pět, čtyři, dva, jedna. Pane vychovatel, no nechci být přivázaný u zábradlí takhle venku. Mlč, tady bylo minus 15, tady bylo minus 30, a taky si s tím poradili, no jo, ty ale... eskimáci. No ale já nejsem eskimák. Mě lháte budeš. Tak se podívejte do mojí karty. Tak se podívejte do mojí karty, střídáme prostředí. Víceméně, kdybyste si lehla tamhle do té klípky. Já? No, vy jste přece jenom menší. Tak, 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 vydechněte si. Teď vám praskl led. Vydechněte si, teď vám praskl led. Za to.
Oběd v jídelně. Oběd v jídelně. Mě taky. Ještě? Dáme double?